ukončení adventní doby neodmyslitelně patří novoroční koncert. Do Vřesinského kostela přijeli své umění předvést zpěváci až z jihu republiky. Jsme rádi, že vánoční čas můžeme ukončit tradičním novoročním koncertem, který dneska máme pod záštitou smíšeného pěveckého sboru z Hodonína. Poslechnout si smíšený pěvecký sbor bylo velkým lákadlem a tak byl kostel zaplněn do posledního místa. Byli jsme rádi, když nám místní rodák, pár Karel Kolenko, pomohl zprostředkovat toto dnešní vystoupení. Opět jsem míle překvapen, že se lidi přišli podívat na rodáka ze Břesiny a že ho poctí takovouto hojnou návštěvou. A mě taky těší, že naši rodáci se sem radí vracejí a předvedou své umění široké veřejnosti. Dech beroucí árie a melodie předvedli zpěváci na velmi profesionální úrovni. Z velmi povedeného koncertu odcházeli návštěvníci s krásným zážitkem v duši. Jsem rád, že pokračujeme v té vánoční době, v té hezké náladě a čerpáme tu kladnou energii těch prodloužených Vánoc, které sice už končí, počasí tomu neodpovídá, je to na houpačce, ale nálada je pořád výborná. Z Vřesiny Lenka Racko.